Tam se budou lidé klanět, jakmile uvidí livrej mého vrátného. A budou se klanět až k zemi oni. Ne já. Já jsem se takový nenarodil. A jenom co popadnu tu první větev, uvidíte, jak porazím holu. Dnes jsem sluha. Ale za rok budu hospodařit na vlastním. Za 10 let budu pobírat rentu. A pak odjedu do Rumunska, kde si zařídím, aby mi dali řád. A možná... Říkám možná, že skončím jako hrabě. Výborně. Výborně. V Rumunsku se dá hraběcí titul koupit za peníze. A pak budete hraběnkou. Mou hraběnkou. Co je mi potom všem, co tady nechám? Řekni, že mě miluješ. Jinak, co bych byla jinak? Řeknu to 1000krát za sebou, ale až potom. Tady ne. Teď není čas na city, to by bylo všechno ztraceno.